do roviny. Dobrý, a teď zrovna, teď dolů k potoku, od 10 čísel. 10 čísel. Jdem, teď. Počkej, uděláme to jinak, já to tady zkusím moc se opřít a přizvednout. Musíme dole. No, Stačte! Paráda, ne? Stačí? Ještě zadek. Zadek máme takový Zadek je dobře. Jo? Tohle to potřebuji. Ne, ten šedek ještě potřebujeme trochu dolů. Jinak si ho. To se musí podložit. Dávej si ji podloží. Dáme šutr. Šutr bych tam dal. Jak to vypadá? Je to rovný? Tak je to rovný. Ještě ale dozadu, pokud si jste rovný. A teď to na nohy. Mach na nohy. Že větší nemáš, stojíš tam, ruce v kapsách. Jo, je to rovný. Ještě mám ti tam jeden? Ne, spíš tam je placák, hele. Co na prsty? No, tu mám jeden takový. Tu mám jeden krásný. Je blbý. Hej, to až. Takhle. To sedí úplně nádherný. To ve vodováze. Je. Přátelé, já to jdu vyzkoušet. Nevím, A jak to mám je, jeden ale... velký, pozor. No, sedni si, stáhni kalhoty a zkus to. Hanko, pojď to. Tak jako co, jako... Dejte mu tam dveře, ne. A teď už jenom zvednout nohy. Ale přinese to. Je srandovní. Jo, ono to natáčí, no tak to je super. Bacha. Pozor. No, někdo by si mohl vzít lopatu a... Kamarádi, to už